zájemcům říkal, že vlastně ta inverce trošičku jiná, protože se jednalo o jako na IP, který je mnoho můžu překotit. A mi říkali, že jsme docení jako ten pokoj na nic nevydělali. A ještě... Mám tady ještě dvě telefonní čísla, pan Vévoda, a jak se teďka já mám ale tě bych samozřejmě dal nejdřív termín, kdyby přijeli, že by to bylo někdy úterý, středa, třeba, takže nejsou plzeňský. Myslím si, že bude lehká, aby se na to už tlačí část. Thank you.